Dar, tady Staroida. Vítám u dalšího videa. Ta zima. Já jsem říkal, že tu politiku nechám bejt, ale prostě jak jsem dotočil to sobotní video, tak jsem prostě nějak mě furt v hlavě šrotovalo něco o tom Vrahošovi a tak. A napadlo mě velký obsáhlý video na téma, jak bude ta jeho kampaně a co by měla dělat, aby v ní zvítězil. Takže o tom to dneska je. Tak já se tady trochu vyhřeju a pak se do toho pustíme. Tak zatím. Tak, už jedem. Kdo mě sledujete na Twitteru, tak jste si všimli, že jsem tam psal o tom, jak točím nějaký zásadní video a že bude vydaný včera. Natočil jsem krásný 31-minutový video ohledně toho tématu dnešního. Vyrenderoval, začal jsem ho uploadovat, pak jsem se opustil, zjistil jsem tam nějaký chybky, takže ho začnu nějak předělávat, už takhle na večer, teď se mi tam něco podělalo a úplně se naštval. Bral jsem to jako takový znamení, že to video není ideální, jako půl hodiny u Drahošovi něco poslouchat. Nevím, no, to je takový ten jeho styl, že on strašně dlouho mluví a nic neřekne, jo. Takže jsem se na to vykašlal. Takže. Ale tak to vemu dneska znovu. Měl jsem k tomu sáhodlový poznámky, teď jdu bez poznámek, už jsem to jednou říkal, takže to bude snad stručnější. Ještě na úvod řeknu, že tohle video je pro všechny ty, co o tom Drahošovi nějakým způsobem uvažujou. I 1%, jednou slzičkou, že prostě budou sledovat ten vývoj, budou sledovat ty debaty se Zemanem a jakoby jsou zvědaví, a že třeba by to tomu Drahošovi hodili, pokud jste ale lidi, to naprostý Zemanovci, který prostě to chcete hodit tomu Zemanovi, nehledě, co se bude dít, hovorili z toho v prvním kole úplně jistojistě, hlavně z důvodu asi, že jste proti té Evropské unii a proti muslimům a proti eurohujerství a proti euru a tak, tak prostě to tomu Zemanovi hoďte a tohle video si vypněte, protože prostě tady není nic pro vás, aspoň vám aspoň nebudete čekat ty zásadní útoky od Drahoše, který úplně toho Zemana srovnají, no, to se samozřejmě nestane. Jo, ale prostě nemá cenu, abyste se na to koukali a... Ale tak vy to třeba zkouknete, komentář napíšete, ani byste se podívali a tak, no, to je jedno. Takže to je jenom pro úvod. Takže už jdem konkrétně na to. Podívám se na to ze tří úhlů, na to téma, jakoby jak by měl ten Drahoš postupovat, aby vyhrál ty volby. První si rozeberem, jakoby ty voliče, na který bude cílit. Pak si řekneme něco k těm kampaním, které budou probíhat, protože to jsou takový dva směry kampaní, taková osobní a pak tam mediální. A v třetí nejhlavnější části si řekneme ty hlavní chyby toho Drahoše, který teďka na něm jsou, že to je vítáč a gumák a tohle. A jak by měl se prezentovat, aby tyhle ty chyby nějakým způsobem trošku jakoby odstranil. Asi se jich nezbaví, protože takový je, ale aby s tím něco dělal. Jo, takže takhle to bude a snad to stihnu třeba do 20 minut, jo, ale uvidíme. Tak zatím, teda zatím. Tak jdem na to. Tak jo, první část. Ty voliči, na který on cílí. To je totiž zajímavý, to jsou takový tři skupiny, na který on, jako, o kterých se dá mluvit. Ale on cílí jenom na jednu z nich. Jedna skupina jsou ty zarytý Zemanovci, o kterých jsem mluvil. Na ty asi nemá smysl, aby cílil vůbec. Jakoby. Oni teď jsem četl nějaký článek, že by měl i ty Zemanovi voliče a že bude do těch regionů. Tak to ať zkusí, ale já myslím, že tam moc šancí nemá. Jo. Pak je druhá skupina voličů, který by taky neměl řešit, a to jsou ty, co mu ten hlas hodí úplně defaultně, to jsou ty, co volili v prvním kole. Protože nechtějí Zemana. A jsou to ty, co mu to v tom druhém kole hodí, i když volili někoho jiného, protože prostě chtějí tu změnu a věří, že ten Drahoš to tak nějak zvládne nakonec, se to i naučit všechno a chodit v tom. To jsem třeba já mu to prostě ten hlas hodím, protože Zemana prostě nechci. To ostuda. Takže tyhle dvě skupiny moc řešit nemusí, jo. Nesmí to úplně podělat, aby neodklonili jít tu první skupinu. Tu skupinu, co ho budou volit. Ale pak je to něco mezi tím, to jsou ty voliči těch ostatních kandidátů, který prostě byli vyzvaní, aby ho volili, ale nechce se jim. Pak to jsou třeba ty, co nevolili v první kole a čekali na druhý kolo, jak to bude. A obecně jsou to ty, kteří třeba nechtějí jít volit, protože nechtějí ani Zeman, ani Drahoše, protože Drahoše nepřesvědčil. Tak ví to, že Zeman má sice názory, ale blbý, ale Drahoš nemá vůbec žádný názory, tak prostě menší zlo nechci volit. Tak ty, na tyhle všechny by to mělo cílit. A právě tím, že jakoby tak nějak odstraní ty svoje chyby a bude začne mluvit víc keci a takovýhle věc. Ještě k těm konkrétně těm voličům těch ostatních kandidátů. Oni teďka ho nějak podpořili snad všichni, kromě toho Haniga, jo. Ale asi by měl cílit, nebo asi má smysl se bavit o těch, co volili. Horáčka, Hilšera, Fischera, Topolánka.
v tom smyslu, o kterém budu mluvit dál, samozřejmě má smysl uvažovat o těch dalších, ale ty se pokryjou obecně tím, že zlepší ten svůj přístup k těm debatám a ty svý sebeprezentaci. Ale ty čtyři, co jsem jmenoval, jsou zajímavý tím, že on, když by ty voliče měl nějakým způsobem oslovit, tak musí nějakým způsobem přebrat agendu těch kandidátů a nějak jakoby přebrat tu agendu jejich, aby ty voliči v nich viděli toho svého předchozího kandidáta nějakým způsobem. Nejmí problémů bude mít asi s s těma, co volili Horáčka a s těma, co volili Hilšera, protože ty Hilšerovci to byly jako idealisticky, chtěli prostě srdce nahrát, vyměnit tam toho Zemana a Hilšer ho takhle podpořil, že za ním přišel, dal mu to srdce nahrát. A to bylo takový symbolický, ale já si myslím, že tohle jakoby stačí. Samozřejmě ty lidi to zase budou dál sledovat, ale už jsou jako huknutý. Ten Horáček taky, ten symbolizoval tak zásadní změnu, že prostě, a taky se tak odkláněl od toho Zemana, že prostě si myslím, že ty lidi to taky hodí. Taky mám pocit, že toho Horáčka volili třeba víc ženský, nevím. Nedělal jsem si žádný výzkum, ale i standa show. Ale jakoby ty by toho Drahoše taky mohli hodit, protože to je takový elegantní pán tady a tak, na rozdíl od Zemana, který je takový rozteklej, celý vulgární a tak. Takže ty si myslím, že pokrytí jsou, ale samozřejmě ne třeba 100%. Trošku problém je už u Fischerovců, protože tam je část lidí, kteří ho volit budou rozhodně, ale pak je tam část lidí, kteří ho volit nebudou, protože prostě už při té kampani vznikaly nějaký animozity mezi těma dvěma skupinama, protože Fischer byl super sofistikovaný kandidát a vytýkal se tomu Drahošovi, jak je úplně takový bez obsahu, bez názoru a tak. A ještě tam byly nějaký útoky mezi sebou a jak ty Drahošovci vyzývali Fischera, ať odstoupí a podpoří Drahoše, což samozřejmě se nestalo a bylo to úplně, teď vzhledem k těm výsledkům je vidět, tak to bylo přesně úplně tohle prohlášení úplně trapný. Že prostě jsme volili toho Fischera, dali jsme mu přes těch 10%, je to dobrý výsledek, prostě nějak ho to motivuje pracovat dál. A Drahoš má těch svých 26, vyšlo to, protože ty hlasy se sebrali Horáčkovcům a Horáčkovi a Topolánkovi, tak jste měli tlačit na Horáčka, ať odstoupí, a ne na Fischera. Protože jsou prej stejný voliči, KDU ČSL, tyba. No to je jedno, takže prostě tam vznikly takovýto rozpory a jsou lidi, kteří to tomu Drahošovi hodit nechtějí. Ale myslím si, že tu výzvu od Pavla Fischera jakoby vnímají a budou to nějakým způsobem sledovat, tak je potřeba je zaujmout a převzít právě něco z toho Pavla Fischera. A co se dá převzít z Pavla Fischera je prostě ta sofistikovanost a to, že on prostě rozumí tomu prezidentskému úřadu a nastoluje ty témata do hloubky. Jo, takže je potřeba nějakým způsobem, aby tohle reprezentoval i Drahoš. A jak to udělá, že se bude s tím Pavlem Fischerem bavit, jo, nebo pak i třeba si to plánky, to ještě zmíním. Jo, že prostě zjistí, v čem jsou silný a bude se to snažit nějak adoptovat pro sebe. A ne, aby to měl jako z učebnice, ale musí se takovým stát, protože tak jako tak se takovým, kdyby chtěl být prezident, tak takový bude muset být, tak se to musí stát takovým co nejdřív. No. A je dobrý, že s tím Pavlem Fischerem už leco zprobírali. Je to prej bylo vidět v nějaký diskuzi, mi psal někdo v komentářích, že prostě jak z kopíráku tam Drahoš prezentoval nějaký názory na ty konkrétní evropský témata, na Schulze z Německa a takový další věci, jo, že se na tom, že se s Malíkem tam psal, protože taky volil Fischera, že se s tím Pavlem Fischerem na tom dobře domluvili. Jo, proč ne? Jo, ať spolu prostě dělají, teď o tom týmu to je třeba, jo, o té spolupráci. No a pak jsou ty volice ještě Topolánka, kde jsou tak lidi, kteří to tomu Drahošovi hnedka hodějí. Víš, Pavle? Ale pak i tam bude dost, co toho volit nebudou, protože Topolánek symbolizoval to ten jakoby kritický postoj k té Evropské unii. Jo, až, jo, a hodně, a zas taky nějakou tu sofistikovanost a takový jako chlapáctví, jo, a nějaký jako ten leadership a tah na bránu a tak, tak to by měl taky, jakoby ten Drahoš aspoň se pokusit trochu nějak znázorňovat. Jako to, že se z něj stane nějaký chlap s gulema, to se asi nestane. Ale mohl by být třeba vodost kritičtější, sofistikovanější vůči té Evropské unii, protože prostě ta není v ideálním stavu. A není potřeba jí prostě se zastávat, jak Macron nebo něco, ale ten taky jakoby Macron dobře. Ten si zastává, ale chce to tlačit úplně až o level ještě dále, jo, takže v tomhle tom taky vlastně sofistikovaný. Těžko se s ním dá přijít, jo, ale zatím na to prezentoval Drahoš takový obecný názor, který prostě vypadá jak to eurohujerství, no. Takže od Topolánka by se mohl naučit tohleto, jo. A pak tam jsou ještě teda ty nevoliči, a ty to nevoluje v prvním kole a ty, co teďka ho nechtějí ho volit, a ty musí pokrýt tím, že bude řešit ty svoje základní chyby. Ale to si řeknu až v třetí části, teď se podíváme na ty kampaně ještě. Už se zase rozkecávám, tak to musím zrychlit. Kampaně, já jsem mluvil o tom, že jsou dvojího druhu. A ke každému se musí přistoupit nějakým způsobem jinak. Jedna je taková ta osobní a do toho počítám i debaty se Zemanem.
A druhá věc je takový to, co pověží v médiích, to, co neovlivní ten Drahoš přímo ani Zeman, ale budou to řešit ty jejich volební týmy a tam bude ta propaganda, ta špína a tak. To se týče tý osobní agendy, když chce přesvědčovat Drahoš někam do regionu nebo ty debaty se Zemanem, tak tam je podle mě správná taktika a myslím si, že to tak vnímají taky, co jsem četl nějaký rozhovory, že Drahoš hlavně musí prodat sám sebe. Jo, ty lidi chtějí tu změnu, nechtějí toho Zemana, ale nepřesvědčili Drahoš. Takže nemá smysl útočit na Zemana, ale má smysl hlavně, aby on ustál Zemana, aby s ním uhrál třeba remízu. To stačí, to jsem četl taky komentář, že Zeman potřebuje vyhrát, nesmí remízovat v těch diskuzích, jo, protože to by vlastně prohrál. Jo, takže mu stačí, když se Zemanem v nějakých sporech uhraje remízu, ale hlavně musí prodat sám sebe a ukázat, že má hlubší ty názory, že to není takový gumák, jo, že to není Eurohujer a takovýhle věci. Jo, takže na Zemana neútočit, jenom spíš ho nějak odrážet a zaměřit se na sebe. Jo. I zase o tom psali, že třeba nebudou rejt do toho Zemanova zdraví, protože to není moc slušný, spíš jenom pozorňovat, že by si měl odpočinout. Podle mě by šlo zmínit to, ten obraz Zemana v zahraničí, dobře, v Rusku a Číně ho mají rádi, v Rusku jsou spíš překvapený, jak moc je vlezlej. Jo, ale třeba do Ameriky se chtěl tlačit do Bílého domu a nevyšlo mu to, že jo. A i v jiných zemích prostě, ať se podívá, jak o něm píšou v média, dobře, to jsou fake news, no, dobře. Jo, ale dá se prostě ten zahraniční obraz a to, že někde 10 minut na něj čekali, to tam je, to víme, to se říkat nemusí. Jo, nebo hlavně by mohl útočit, když už bych chtěl útočit na Zemana, tak na ten jeho tým, což už udělal, podpořil ho paradoxně v tom i tak trochu Babiš, o tom se mluvil v tom jenom vyrovnat, tam to teďka šlo. Jo, že Babiš se odklání trošku od Zemana, možná čuchá, že by to mohlo dopadnout jinak. Takže do toho týmu se rozhodně pustit může, ale Zemana by měl nechat bejt a hlavně se na Zemana připravit v tom smyslu, že Zeman do těch diskusí bude připravený. A je to prostě ten matador politický a ten se bude snažit ukázat, jak ten Drahoš tomu nerozumí a tak. Jo, že prostě je v tomhle tom neschopný a nezařídí nic třeba, že se neviděl s těma lídrama a tak. A podle on na to musí mít připravený odpovědi, ale jinak musí hlavně prodat sám sebe, to, co jsem říkal za to zúrazně. Pak jsou ty druhý kampaně, ty, co poběží v médiích, a tam budou prostě ten hnus, špína a tak. A to Drahoš už moc neovlivní, spíš pasivně se ho na to budou ptát třeba novináři potom a tak. Tam je potřeba podle mě hrát, jakoby být na to připravený a nehrát potrefenou husu, brečet, stěžovat si, že Rusko a tohleto, ale prostě s tím pracovat rovnou to prostě odpálkovat, že jo. To se týče těch úplně očividných jako lží a prostě těch jakoby hnusných zákeřených útoků, typu, že spolupracoval se s TB, že má nemanželský děti, s pedofilí, něco se už teďka řeší taky, že jo. Že nějak vytunelová třeba tu akademii věci objeví a takovýhle prostě šity, jo. Tak tohle prostě je potřeba nějak reflektovat. Ale protože se na to budou pak asi všichni ptát, nebo to bude někde prostě vyznívat, tak na to musí být nějaká jednoduchá, rázná odpověď, nějaký jeden argument silný, jakoby důkaz, který se bude moc kontrolce a kontrole furt na to říkat a opakovat i ty příznivce, aby to mohli opakovat. Jo. Nejlíp, aby to bylo někde v nějakém třeba videu, kde by na to všechno odpověděl a dal by se na to odkazovat něco takového, prostě neignorovat to, ale zároveň se v tom nešťourat, protože to jsou prostě zbytečnosti a nemá cenu to přeživovat. Pak tam jsou ty věci, ale které budou se na ně vytahovat, které jsou jako založené na pravdě, třeba to, že je vítač. Jo. A tyhle ty věci, které prostě tam jsou, nebo že nemá ty názory, ten jeho volební manažer a tak. A na to budou nějaký útoky. A to tam prostě budou. A na to je potřeba taky se připravit. Ale zase tady není na místě to nějakým způsobem odpálkovat a jakoby ignorovat, nebo nějak to prostě se snažit ututlat. Protože ty věci pravdí jsou, takže spíš by měl se za ně nějakým způsobem hrdě postavit a obrousit hrany. Jo. Třeba to, co to právě čítali Fischerovi, že on, když už prostě je teda, není moc vstřícný k těm homosexuálům nebo tak, tak když by jakoby se víc za to postavil, spíš než že by tak diplomaticky se snažil furt vyprušovat, tak by mu to možná pomohlo, že? Tak taky Drahoš prostě by neměl zradit to, proč ho ty lidi volej, že je takový proevropský třeba. Ale má obrousit hrany tím. A o tom budu ještě mluvit, že prostě ten svůj názor upřesní a řekne, jo, ta Evropská unie je špatná. Já jsem třeba řekl, že bych přijal ty uprchlíky. Teď když vidím tady tu celou společenskou diskuzi, že spousta lidí nechce, tak já, když bych byl prezident Čech, tak prostě bych ty uprchlíky nepřijal, protože prostě nebudu se rozhodovat podle sebe, ale podle těch našich zájmů a pojďme se s vládou domluvit, jak to budeme řešit. Jo? A takhle se dají všechny tyhle témata nějakým způsobem upřesnit a zase se bavit o tom, ale postavit se za ně. Jo? To už udělal třeba s tím volebním manažerem, že se ho chce nechat, tak dobře, tak ale ať se připraví na ty drsné útoky, které na ně budou. A už by měl mít připravený odpovědi na všechny otázky, co se týče toho majetku, co se týče spolupráce s Rátem. Tam stačí nějaký jenom časový harmonogram, kdo tam podle mě byl. A jestli prostě on tam byl v momentě, kdy se neděli ještě ty Rátoviny, tak to je prostě jednoduchá odpověď. Pokud tam v tom nějak byl namočený, tak to je prostě blbý. Jo. Můj názor je, že ho měl vyhodit, ale nechce ho vyhodit na těch 14, už to fakt asi nemá cenu. A chce to ustát. Minimálně to bude přidávat nějakou pozornost, jenže to už má jako defaultně.
pak ještě k této kampani vnější, ještě mám jednu poznámku, že by bylo super, kdyby řešil, kdyby si prostě pořídil nějakou armádu pozitivních trolů na sociální sítě a do diskuzí a tak. Protože tam prostě kdekoliv bude něco na Facebooku, na Twitteru, když jsem to teď viděl na Twitteru, jak do něj jdou, že jo, hnedka. A na novinkách i dnes a všude v diskuzích prostě bude proti němu brutální útok těchto těch jakoby trolů, ať už je platí Putin nebo to dělají sami od sebe, který prostě do těch kandidátů jdou a píšou tam prostě ty největší prostě útoky jako typu, že vítač a muslimové a Merklová a Božrala Juncker a tohle a hází ho do tohle těch pytle těch vítačů Evropěru a tak. Tak ty tam píšou úplně pravidelně, to bylo už teďka při té kampani u Fischera, to bylo všude. Jo, když někde něco Fischer dal, tak hned tam přišli a psali do oho, vlojdech a takových věcech. No a třeba podpůrci Fischera měli takovou jakoby jednotku, která právě se stružovala na Facebooku a řešila to, když se někde objevili nějaký takovýhle trollové. Někde začalo se to jakoby takhle hrotit. Tak tam přišli a začali to odpovídat, začali tam psát pozitivní komentáře, aby se to vyvážilo. Jo. A tímhle se poučit dá velmi jednoduše a klidně na to mít i víc lidí. Jo, nejde o to ty troly porazit, to ani nejde, ale podle mě je smyslem to, aby v té diskuzi vždycky byly jakoby obě dvě ty skupiny těch názorů, aby když tam někdo přijde a chce tam dát ten like něčemu pozitivnímu, tak aby tam ten komentář pozitivní našel, nejlíp vylajkovaný až nahoru. A i ty negativní se tam najdou, ale nemá za to, to se pak obrátí proti vám, že? Ale prostě mít fakt na to ty lidi, kteří takhle budou fakt důsledně, non-stop prakticky po těch diskuzích a všude to vyrovnávat, jo. Tohle by se nemělo podle mě podcenit, protože ty sociální sítě mají fakt velký vliv. No, tak to je těm kampaním a v třetí části si řekneme ty zásadní Drahošovy chyby a jak s nima má pracovat. Ale abych to ujasnil, já nejsem žádný prostě expert na volby, jo. Samozřejmě to je jenom takový můj pohled, názor, ale jak jsem čet nějaký ty další věci k tomu, tak to dává nějak hlavu a patu a prostě tak mě to napadlo, no. A je to spíš nějaká výzva k diskuzi, aby jsme se o tom bavili, ale to řeknu ještě na konci. Takže k těm chybám toho Drahoše. Já jich měl 5, teď řeknu 4, protože pátá byl ten volební manažer, to už jsem o tom mluvil. Takový ty nálepky, co má a jakým způsobem je má nějakým způsobem odstranit nebo aspoň zmírnit. Ta první, co se mu vytýká, že nemá názor, bez názoru. Jo, i jsem přišel, zase jak jsem říkal, jo, že nepůjde nikdo volit, protože Zeman má názory, ale blbý, ale Drahoš nemá vůbec žádný názory, je to loutka. Jo. Takže tohle by měl odstranit. No. A jak tohle odstraní, že ten názor prostě bude mít, on ho podle mě i má, ale neumí ho prodat. Tož byl dobrý rozhovor teďka s týpkem, co ho připravil na ty diskuze a tam o tom přesně mluvil, že on ten Drahoš je zvyklý, když něco popisuje, tak říct, jak v akademické sféře, úvod, argumenty, závěr. Že v téhle mediální politické debatě musíte říct ten závěr. A pak, když máte čas, tak řeknete ještě případně jeden, dva ty argumenty. A úvod vůbec ne, že jo? On se mluví úplně obráceně. Takže tohle se naučit, ale hlavně získat i ty solidní názory. Měl by si projít všechny ty témata, které se doteď řešili a řeší. Ať už to je ta EU, migrace, kvóty, ale i ty prezidentské pravomoci, amnestie, ústavní soud, Babiš a tyhle ty věci. A kromě toho obecného názoru, co už takhle on říkal, jak z učebnice, tak ke každému tématu prostě přidat tu hloubku. A ne jako by se to naučit jako básničku, ale aby to fakt jako v sobě našel a měl tyhle ty názory, nějakou diskuzi s tím odborníka i s tím Fischerem třeba. Aby tam vždycky mohl v té diskuzi vyjít o krok dál. Nemusí být celá hotový diskutér, to je jasný, že to těm věcem tolik rozumět nebude. A k ně by to mohl přiznat, hele, já se radím prostě nad tím a zkoumám, ale za tuhle dobu už jsem to poznal takhle a mám tady tyhle konkrétní návrhy a takhle bych to chtěl řešit. Aby bylo vidět, že ten názor prostě nějaký má a nejlíp, když to pak bude furt dokola opakovat. Jo. Něco jak furt Piráti dokola opakovali tu svoji předvolební strategii, že to přijeli pak všechny média a všichni už jeli tenhle ten narrativ. Takhle to přesně funguje. Není potřeba mít záhodový názory, ale udělat ten krok níž do té hloubky, aby ten názor tam prostě zazněl. Ať mluví krátce, ať se v těch diskuzích toho stihne vyřešit víc otázek. A bude to lepší. Další věc, co se mu o něm říká, že to je vítač. Což je pravda. Všichni, kdo obhajujete, že to není vítač, tak prostě to nevymluvíte těm lidem, co o něm říkají, že to je vítač. A proč? Protože podepsal tu výzvu vědců, která je prezentovaná, že je protixenofobní a tak. Ale taky se tam mluví o těch uprchlících a tohle, že solidarita nějaká vítač prostě. Nebo někde v nějaký ty diskuzi, to jsem teď dostal odkaz taky v komentářích, díky za ně ještě jednou, jestli tohle video uvidíš, nevím, jak si mneš, kde říká, že by těch 2600 uprchlíků jako přijal a migrantů, ale jenom s bezpečnostní prověrkou a tak, takže jako vítače. Toho se asi nezbaví a i kvůli tomu ho ty lidi volají, ale prostě může zase zásadně obrousit toho ty hrany. Ze dvou stran za první zdůrazňovat jakoby
že jde o solidaritu v rámci Evropské unie. Když tam chcem a chcem po té Evropské unii něco, tak bychom měli jakoby nějak s nima spolupracovat. Takhle, že to myslel. To je jedna věc. A druhá věc je, že on klidně může teďka říct, že mění názor, že už jakoby ty uprchlíky by prostě nepřevzal, protože jestli se má stát prezidentem, i těch 40% lidí, co chtějí volit toho Zemana, protože nechtějí ty migranty, tak prostě nějakým způsobem ty jejich obavy a strachy musí reflektovat. A v tu chvíli nemůže prostě jen tak blahosklonně říct, já přijmu migranty, protože spousta lidí nechce a jsou úplně mají z toho hrůzu. A takhle, kdyby prostě pro něj, u něj vznikla tato proměna, tak to podle mě zafunguje taky. To samý Dublin 4, klidně může říct, že by to nepodepsal. Protože stejně ta diskuse o tom teď je, že jestli to budou schvalovat všechny členské státy nebo ne. A když by to schvalovali všechny, tak to prostě neprojde, protože i to Maďarsko to nepodepíše. My to, my jsme to nepodepsali. Takže stejně jakoby tam se neví prostě. Takže klidně řekne v téhle chvíli, tak jak to je nastavený, bych to nepodepsal, protože ta diskuse tam není. A já chci se bavit s našima partnerama ve Visegrádu a mít nějaký společný postup, jo? A prostě posunout to do jiné roviny. K tomu se váže i ten třetí výtka, že to je Eurohujer, což taky jako platí. Podle mě Eurohujer je někdo, kdo má nekriticky rád tu Evropskou unii. Jo. A vzhledem tomu, že on tu Evropskou unii jako jo, a nemá ty názory, to znamená takový nekritický, tak to je prostě Eurohujer, no, takže to zas se dá řešit tím prohloubením těch názorů. A na té Evropské unii se dá kritizovat spousta věcí, ať už ty kvóty a ten Dublin 4, ale dá se jakoby nějakým způsobem otřít i o Merkelovou a toho Junckera, a Macrona. Merkelová je oslabená teďka, takže se dá říct, hele, tady Merkelová teďka už je na zenitu své kariéry, teď si chce dělat tu velkou koalici, která bude prospěšná pro Německo, ale jí to asi zřejmě nepomůže. Takže to pak bude stát na Macronovi. Macron ten zas prostě hází návrhy, že chce ty dotace zemědělcům sebrat, což by mohlo českým zemědělcům taky vadit. Takže klidně, když řekne, hele, to je taky, jakoby o tom je potřeba se bavit a vědět nějaký detaily, že se k tomu tohle kritizuje dost stran tohle kritizuje, ale pak jsou nějaký, který prostě tyhle ty vize mají rádi dopředu. Jako dá se to kritizovat dobře, já stačí o tom trochu vědět i já, tyhle to si o tom čtu ve zprávách, tak na to mám jasný nějaký názor. Sice naivní třeba, ale je to prostě názor, to v těch diskuzích stačí. Že? A samozřejmě by měl zdůraznit i ty blízký naše spojence, jo, Visegrád. Ani ne z hlediska Visegrádu, ale prostě je logický, že pracujeme s těma sousedama našimi. A s nima dojednávat ty pozice. Jo, a to, co jsme se tak užívali, tak jo, jít do toho, protože s tím Slovenskem se bude spolupracovat dobře. Ty jsou taky dobře proevropský. S Maďarskem taky, protože zase můžeme být takový ty mediátoři vůči mezi Maďarskem a Evropskou unií. A Polsko se taky teď nějak proměňuje, je dobrý to sledovat a taky s nima jak spolupracovat. A Rakousko taky. Tam je teď ten mladý, který je taky napůl populista a napůl sice evropský, ale hodně právě takový kritický vůči těm migrantům má dobrou rétoriku, tak od ní se inspirovat. Jo. Tam se s tím dá pracovat. Ale má na to málo času. A ta poslední věc, ta výtka, že je prostě takový kožený bez emocí a tak. Na tom snad už začal trochu pracovat. Podle mě to je tím, že není v tom prostředí není zvyklý. Jo, a hold to je takový vědec, suchej a tak. Ale už v té poslední diskuzi bylo vidět, že trošku jakoby získal nějaký sebevědomí, jak byla ta debata na ČT. A i začal vtipkovat, sice suše něco s Cimrmanama, ale jakoby to funguje. I teď někde byl rozhovor s tím Ivanem Havlem, že by se měl Drahoš umět jako rozchechtat, aby získal nějakou lidskost. Tak to je přesně ono. I to mluvila o tom ta jeho žena, takže si myslím, že o tom vědí. A že tohle se nějakým způsobem posune. Ale zase to není zas tak zásadní věc. Kdyby měl názor a trochu obrousil ty eurohujerské hrany, tak si myslím, že tu koženost mu lidi odpustí. Tak jo, to je všechno. To je ten můj pohled na to. Já si myslím, že když to nepodcení, není o nepodcenění, to fakt musí zamakat. Jo? A musí prostě se připravit na ty debaty, musí nepodcenit to na všech frontách, což je velké a velká práce. A fakt ty ho musí zabrat jak prase, doufám, že se jim to podaří. Protože jinak je spousta lidí, co toho Drahošovi to hodit nechce a hodit to tomu Zemanovi. Jo, lidi, co neprou volbama, tak tyhle všechny je potřeba přesvědčit. Ale já fakt věřím tomu, že se to dá prostě. A že ten Drahoš prostě dokáže jakoby vytvořit takovou projekci toho kandidáta, že ty lidi se v něm prostě nějakým způsobem uvidí. Potom mě stačí trochu, jenom málo, zabrat ve všech těch částech a ono to nějakým způsobem zafunguje. Tak jo. Pokud se vám můj rozbor líbil, tak hoďte like. Napište mi do komentáře třeba vaše nějaký pohledy na to, jestli melu plný kraviny, jestli má šanci, nemá šanci. Jo, kde vidíte vy ty slabiny, jak by to mělo řešit. Když tady bude dobrá diskuze, tak já to pošlu pak Drahošově týmu, ať se od nás něco naučí, protože my jsme ta chytrá komunita na YouTube. Ale ne, já vím, že určitě tady bude dost poznámek hodně. Pokud je tady nějaký Zemanovec, co to dokoukal až sem,
tak tam taky klidně napište mi komentář, jakoby, že prostě Drahoš něco Zemána. Teď tady mám nějakýho trola, sám, který tam píše prostě, ten, na to je docela zajímavé, no. Tak jako to, klidně tam píšte, jo, ale spíš vyzývám vy ostatní, tak lajkujte ty konstruktivní komentáře, ať to vyleze nahoru. Procvičíme si to pozitivní trolování, takhle. Jo, tak to je tak. Pokud jste tady někdo novej, až jste to dokoukali sem, tak se podívejte na moje další videa, kde zjistíte, že jsem Drahoše nevolil a že nejsem žádný Drahošovec. Ale točím i jiný věci než politiku. A třeba se zaujme, tak dejte odběr. Sledujte mě na Twitteru a Instagramu. Zkusím rozjet už ten Facebook zase, jak mi ho blokli. Uvidíme. Ale zatím to nechávám spát, nespěchám na to. Ale třeba to dopadne to a já vám pak řeknu. Tak jo, to už je fakt všechno. Mějte se a uvidíme se u dalšího videa. Čau.